jsme... Teda, míla fakt. Tak pane, jako... Musíme jít hledat duct tape. Já nevím, jestli je to tady teďkon respawnutý u mě. Zkusíme. Já jsem nedávno musel zajebat. Tyjo, proč mám 100 stamin? Je to tady respawnutý. Jo? Jo, striptárky jsou tady. A jo, tím pádem aj ten banner se respawnul. Ne, to je ne to. Nenáčtený. Vojáku to. Bože, tam není. Jo. Já jsem se rozběhl. What the fuck? Co to? Běžel. Jo. Ale hlavně mě to laglo, mě to do něj laglo a já jsem se nemohl nout. Ani vyskočit nic, super. Nice. Já teda jedu. Bych se tam rád lootl, ale tam bude zombík jak na mrdě. Mě to nejede, ty mám moc stabilně, to jsou zombík. Občas mi to jede na 100, ten na 40, ten na ono. A občas mám zásek, že úplně. Pro tohle. Je mi zima. Zase nebudu moct nějakou dobu craftit, že jo, jak dlouho. 29 minut. Super. Je zajímavý, že... Akorát máme čas na prolezení těch měst. Je zajímavý, že když se to respawneš, tak se ti nedoplní hunger. Ne. Ne. Jo, Bob's Cafe, tady jsem byl vlastně to vězněný předtím. Staty. No, si. Ne, nedoplní se ti. Tak, jo, já už jsem celkem daleko. Tak prohle, asi koukni do toho Bob's Cafe, jestli náhodou není tam, tam taky respawnutý. Lutil minulou noc. Tady je pěkná horda zombíku, já nemám svý věci, super. Ježiši, ty seš furt zadejchanej, to je hrozný. Se dá prodat. Kde jsi na otevření? Kámo, pojď tady. Pojď tady. Ej, jak to, že zase běžíš? Tady všechno probudil teď. Jo, počkám, takže tady to je vlastně už úplně na vršku. Jo, to není teda největší. Mám zde ještě na střeše, jo. Co skáče? Space. Jo? Ne. Ano. Na kole myslíš? No. Tak jak se nebo tak něčím. Dečko myslím. No to je taky otázka, čím se skáče, jak já můžu vědět, že jsi na kole? Že v kostele budou mít dák. Je to možný. Já bych se sadil, že jo. Mám tady něco teď bouchlo.
Ty vole, jich tam je. Jsou pobožní. Co teda? Tak teď se to dobře vyklo. A když půjdu kolem nich, tak vlastně je nevzbudím. Ono mě fakt neví, kámo, to je dobrý kolem nich blížit se jen. No, když se blížíš, tak to neví, no. To jsem v životě ještě tady neskoušel. No, taky na to většinou je radši dobře. Našel jsem acid. Což je taky good. Prostě to není to, co jsem chtěl, ale... lepší než nic. Tak už se trošku... To je v prdeli, ty vole. Oj, ty vole, jsem tu je tak daleko, ty mě trefíš? Ej, už je to někam. Ty vole, on je za mnou, to co tady dělá, kurva. You are bleeding, aha. Empty destroyed generator bank. Jo, mohl bych něco taky skrepnout, že? To je, tak to musím přežít, no. Kamo, tady je úplně nějaký divný zvuk. Cože tam je divnýho? Je tu někdo? Ale tady jsou nějaký dveře. Jsi modified. Co? Našel jsem spolu s dalším místem, tak nevím, co chceš modifikovat. Kde seš? Nahoře nebo? Okay. Ale tady jsem našel na schodě. A dívej, pánové jdou tady. A on spadl chudák. Jsou totiž nemotorní, dívej. Oni tady chodí. A bum. No. A tenhle už se jednou dál. A potom šel semka a tady spadl. Dobrý se. BOOM! Budu se zabít. Zabijem je. Jo. Zmlaď ho, ajzla. Aha. Tomu se nebyl po hlavě. Zastřelíme. Já nemám náboj, já nebudu. Kdy jsi dával sebičkový? Vypatil mám jsem. Těch už mám taky jen 20. Ty počkej, já počkám tady. Čau kámo! Pikabu! Pikabu! Ještě mu musíme dát pikabu. Mary. A ještě jeden tady byl, ne? A jo, to už zabil. Jo, je mrtvý. Já jsem tady slyšel nějaký prase. Tady dole byl? Jo, tam jsem to strašně dlouho. A myslíš, že je to tady všechno už vybraný? Není. Ne. Ty nevybíráš ty kabinety dole. Nikdy. No to... To měl strašně moc zombi. Tady pojď na ten hřbitov, ten je opodal. Já zatím... Čekaj, já to tady si vybral. Co bude, ale chci zničit dřevo nebo kámen, ty vole. No pro tebe barvu další. Nice. To bude dost barvy už.
Jo, a nenechávej tam ty papíry, bo ono se to potom nerespawnuje. Aha, tak jo. Ale pojď, tam nic nebylo, pojď radši na něco zajímavého. Jdu. Kde byl ten hřbitov? Nespadl. Ještě nejsem nahoře. Tam střílíš neohroženě. Já nemůžu najít ty schody. Tady? Jo, tady. No, tady si mě varna. Šel jsem varnu. S drogama. Ještě vejš, počul. Vyslyším prase. Jdu popat tam. Ty vole, mám mi nada. Vyhru, kde je doma? Pojď už. Tě to tady doprovodal, ty jsi tady neprohledal všechno, že jo? Jsi tady nechal batohy neotevřený. Untouched. Jde jedna, vojo, díky. Tady by mě, počkat, kde je to? Tady. Tady tady nic není. Už ty našel jsem něco pod tím. Tady ho. Ty pičo, Martine. Co je? Neříkej mi, že teď ty krvácíš. Ty jsi mě střelil? Ještě není mrtvej. To ne, on tě hitnul a ještě nomřel. Ne, jak, se nestřelil. Jak střelil, tak to hitlo, vole. Tebe ne, vole, teď to jsem střel úplně mimo tebe. No. Tady máš ty barvy vyhozený potom. To seber a hoď mi to pak. To, ej, pojď dolů sem. Tady to je mazec, kámo. Tady je několik mamin, na to musíme být. To ale spojď. O, oh, tady je něco, tohle dva je vybrali. Kde jsi? Jde dolů. Tady, tady. Kde jsou mami? Ty má tady ten zas. Když tak snowberry si tady ber. Jo. Já na něčem boku byl, ne? Jo. Můžu zežrat. No to prostě sežer. Ty vole, kolik tam je, to čtení. Čtyři ještě! Bom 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 bom. Už by měli být skoro mrtvý, ale. Mě to tak tlustý, že se tím neprotáhnou. Vím o co. Další. Jdem prohledávat mrtvolky. Nic. A 130 barvo. Takže taky nic. Super. Dobrá posil. No, že já si se pro ně nevracel do toho. Ježíš maria, tam. Tam 100 drop. Což, ver. Máš bandanu nějakou tady, když tak bandana? Co je bandana? Oblečení. Tady jsem vyhodil oblečení nějaký.
Pak ne, neměl jsem. Moje mrtvolka. Duct tape, už potřebuji jenom dvě duct tape najít. Nebo daj, ta barva, jaká je lepší, modrá nebo za... To je úplně jedno. Podle mě jedno. Ahoj! Dva, další čtyři maminy. Čau. No tady máš další sedmičky. Aha, to by to laguje. Jaká je lepší barva? Říkám, že já ne, podle mě je to jedno. To laguje. By měl být všechny na stejno. A přidá ti to nějaký chlapy? Až tam napsaný u té barvy. Mám si náboje, co ten tím vyhodil. Mám, no, je tady. Munition box, munition box, ještě další zombiky. V tom munition boxu máš zase náboje. Tak si to vem, fuck. Počkat. Tady je malý ten safe. To bude na dlouho. A nechceš to vzít, no, ty jsi ten klubáčem sám. Já jsem to zapomněl, že se tady dole máš 32 náboje. Vzít nějakou pistol a to do crossbow tam jsou. Kolik máš penízku? Víš co, já se... Máš? Seru na tom, ale já už to hrát nebudu taky. Co? Nějaký duct tape. Ale jo, dobrý, aspoň čtyřková ta motorka. Prase! Blue Bad Boy. To je paráda. Rovnou zžeru. Já jsem se vám dostal. Guten Tag. O, tady nikdo není. To je divný, že tady nikdo není. A je noc. Shit. To je špatný. Ale je to tady vybraný. Pff.
Proto tady nebyl žádný zombie. Mama! Dvě mami! To je normální. A ty. Ale já jsem si nechal lámoje v minibajku. Náboje. Tady. Toto. Kdybys viděl, jak jsem se zbou cukl strašně. Hello. Hello. Za tebou. Jsi nahoře nebo kde? Úplně nahoře. Hledám to, co jsi ty neprohledal. Jo jo. A doufám, že mi nezničí ten bike. Ty pičo! Tak to co v prdeli. Nechceš vlastně jenom se střet? Proč? No, že by tu mohla třeba Michalem pobít a ty by se pak zavezl domů. No co? Proč? A proč bych to měla řešit já? No protože by se mohl zavést, ne já. A normálně se mě tam rovnaly nohy, to bylo divný. To je co? Jak to funguje? A co ti říkala teda? Že to mělám strašně stop. A objednal jsi se znova? Ne, a ty mi neříkala, že se mám objednat znova, ale že se to... Že se, že mě když tak po tetě něco pošle na nějaký nápěky a tak. Tyjo, kde se ješ mrzlo? Tady. A bolelo to nebo? Co to dělalo? Chvíli to bolelo, potom to strašně hřálo. Mm-hmm. Já jsem mrtvej, nebo tak. A jenom tady ti to jako krk dělala nebo ještě něco? Všechno zábyla krk. To je mazec ale co? To je divný. A i ty prsty u noh? Pačkala? Jo, jo, všechno. Ježiš, to má fůj. No mi jde, pánové. Hello? No kde jste, vole? Dole! Ježiš, co tam děláš? Kolozem! Tak jenom mě dojdu náboje. Naši mi náboje. No já mám partu. Bude se zmotit určitě, že? Kamo? Krim. No? Horda, jak si mě za mnou byla. A nějak se mi vzdrhl. Pojď. Nech mě, kraftím. A mě nenechá ani kraftit. Kamo! Nechceš mě kryt? Počkej, tak ano, nevím, kde seš. Já se úplně vím, a totiž. Dobrý. Mamo! Já ani nepočít kamo, jak jsou přetíšený. Mamo! Mamo! Tady vlečku. Au, ale on nemůže stavět! A já se tam teď nedostanu, já na to seru, milde. Jo? Já na to seru, já tam nepůjdu. Oh. Mrtko. To nejsou nerdy, já potřebuji nerdy, já bych rád nerdy glasses.
Ty jsou na nějaký lepší crafting, ne? Jo. A našel jsem laky, takže bych měl nacházet lepší věci. Tak já jdu hod vedle, naproti, přes ulici hlutit zatím. Jo. Ten pocit, když tomu zombíkovi prostě ustřelíš tu palici, tou shotgunu. Jak nezaplacení. Že? Jo, mám tady pro tebe nějaký zajímavý boty. Jaký? Steel shoes. No a to mají dostatek. Co ti mám říct? No. Mají armor rating 9, effect resistance 9, stamina za sekundu plus 0,9, mobility 6%, cold resist 1, heat resist 2. Mnohem lepší než ty moje. Tak jo. A ty máš podobný nebo co, že nechceš? No, sice v něčem mám horší, ale zase... Já mám takový víc jako by tankový. Aha, já mám to většinu počkat. Ne. Dají se nějaký věci rozmrdat. Všechny se dají skrapnout. Ale jakože z oblečení. Opravit, jestli prostě... No, jako opravit, oni jsou jako poničený. Jestli můžou být poničený, no. Armor, jo. Armorový věc, jo. Už tu zmrdě. Tady je prostě tu na prázdných suitkej, to není možný ani. Ale běž ty! Hej, mě se to... Já nemám zamířený a mě to nechce běžet. A mě ke všemu zabila mamina, která byla mrtvá, mil. Jo, to jsou. Jo, já nemám devítky! Dar, chceš? Okay, mám brokovnici. Dobrý. Tady ta mrtka po mně vyběhla předtím taky. Ujá! Víte, tady je střelnice. Nemůžu střílet se. Zelený boty. Jo, já mám takový nalezený. Tady probr. Já mám flight schematy, jo, to ani. Pojď. Jo, ty vlastně nemáš krumpáč. Nebo krumpáč ani, kurňa. Já jsem si to zapomněl vzít. Jo, mám to jídlo, doufám, u sebe. Máš nějaký to jídlo? Jo. Tohle si vám. Díka. Dává to jídlo nahoru. Jo, je to jídlo. Ten krumpáč si nesmím zapomínat. Čiž to musím si tuš. Si ho nechávej furt v use, to je... Jediná věc, kterou musíš nosit. Brokovnica jedničková, takže tu nechceš, ne? No určitě ne. Mám sice jen dvojkovou, ale tak. Tady jsou goggles, jestli bys chtěl. Jinak to bych měl mít.
Tak tady v tom baráku nic není vůbec. Počkej, není něco za obrazama, to by mohlo být. Kámo, tady jsou, tady je ta střelnice, že jo, tady bude to. Wow, tady je mrtvo. Tam mrtvo. A jo, ono se dá jít dozadu. What? Aha, tady spadl ten strop. Ještě tady nějaký skříně. Cowboy hat. Cloth fragment, tak to vezmu, no. Tohle je dobrý, to si nechám. Tady, na, třeba tě, jestli chceš, tak si můžeš tohle oblíct, jestli je to lepší, než máš. Není, je to úplně stejný. Co s tím? Vzít k sobě a prodat. Dáme to potom tomu. Hej, tady je! Dívej, tady bude něco. Náboje. Zbytečný. Nic. Jo, promiň. Co? Jsi mě omráčil? What the fuck? Jsi mě omráčil, ty! Co tady děláš? Tady vibruješ. Jsi mě bomráčil, ty hajno. A jo, žiješ, jasný. Jsi mě bomráčil, jak si to dovoluješ? Ale teď to máme mít sakra vyplý. Jo, ale to je jenom u určitých zbraní, takový efekt. A neprohledal jsem to, aha, tady jsem nahoře pobojeva. Jo. Co, jak jsi šel nahoru, sakra? Tam jsou schody. Jo, ahoj. Teď jsem tě málem trefil. Bacha, budou padat z vrchu ještě asi. Nevíme. Cowboy head dvakrát, vole. Co, já to nebudu brát, ty vole. Našel jsem to, santovu čepičku. Za kolik bude ten leather duster, teď to nebude tak drahý. Tam je to napsaný. Teď tady jsou vlastně kovbojský čepice za 66, kámo. Já mám žízeň, doufám, že mám pití, jo, mám pití. Nechceš v range? Jo. To neseš měl nahoru. No, to se je totiž dva. Jak jsi zůstal nahoru? Tam byly schody. A jo, venkem, jasný. Jo, jo. A jeden kovboj se proti mě rozběh, ty vole, a málem jsem to nedal. Tak tady na tom podlaží padlo strašně moc nábojů, ty vole, budu potřebovat nábojů. Kamu na? Jo. Ještě kde? Tady. Jo. Tady v tom kabinetu je nějaká lead trophy. To je skrapni. Může... Tady by tohle by ti mělo dát víc nejspíš. Jsem to. No? Tady v tomhle kabinetu by ti možná mělo dát víc tepla potom. Jo, to mi dá víc všeho. Já jsem to právě taky našel a bylo to. Aha, tady jsou mini, bacha. Nechoď hlavně tady na tu střechu potom venkem, jo. Tam jsou mini. Tak to rozstřelíme. A nic. Jenom se probouzí zombíci. Kurva, nakupuju, debile! Kamu, jak krvácím. Jo. Chceš pomoct nějak? Máš vandáš? Já nemám klot. Piče, mám. Yes. Tady máš klot. Tak jsi mohl craftit bandáš, jo. Kdy už nekrvácím. Aha! Kamarádi, další. Ty vole. Jsem to přetížený hlavně. Ale dostal jsem další level. No nic, tak se nějak dostaneme ven. Bych to tak viděl radši. A jel bych dom. Ale tady je něco nahoře. Teď
jsem přijel, já tady ještě prozkoumám něco, tyjo. Tady je nahoře. Ty vole, Martine, kurva drát, to píči, já jsem tam. Kde seš? Kde seš, kde seš, kde seš? Já nevím ani. Já je tolik těch, ty vole, tady. A nemám nápoje, to nevím. Jseš dole, nahoře? Tady jak postřelal jsi teď. Dobrý. Uf, kámo, tolik jich na mě zběhlo, ani jsem nevěděl odkaz. O, brokovnice, to beru, skrát. Ne, to jsem neměl skrapovat, to je lepší než ta má. A jo, počkej, máš nějakou nerozbitou dvojkovou brokovnici? Jo, ale ta nemá málo životu, méně než ta má. To má, a, ještě má fakt víc, jak ta má. Dobrá je. Tak pojď tak tudy já ven. Ty? Počkej, já jenom musím to ještě skrapit. Jo, já musím to... Oh, nice. Modify. Pojď sem. Pojď za mnou. Počkej, počkej, počkej. Tak. Jo, no. Co? Tady si vem z toho tu klapku. Co to je? To je to, co používám já na melee. Je to hodně silný, jo, to, já už jsem venku, dobrý. Jak jsi zůstal? Jdeš furt dolů, no. No, já jsem to tady spadl. Tak já si jdu pro motorku, tady už nic nejde. Já kam jsem moja... extrémně hladovej. A to nahážu tady do té tvé čestky, co jsi dával na kolo. A potom to rozstřídím. Protože nechci být přetížený. Já mám taky strašně málo jídla. Jo, budu muset udělat maso. Nebo něco takového. Kam já mám 7 těch nějakých papírů u sebe. 7 prostě. Teda 8 akorát, jeden je staknutý. 7 papírů. Jako těch... Na naučení něco. Na přečtení takových těch magazínů. Jo, přesně. No, ještě. Těch už máme strašně moc magazínů. Máme jich strašně, ale strašně moc. Ale tak když jich mám teď 7, tak snad většina půjde nastakovat. Já nemám tady dřevo, my jsme to tady nechali běžet a tam není dřevo. Snad některý půjdou. A tam takhle 322. Co jste dneska dělali ve škole? Vůbec nic, dnešek byl tak zbytečný. Ani s tím stehnem už pomalu nic neděláme. Se divíš? Jo, sakra divím, protože teďka máme brát maturitní témata, máme dodělat všechno. Teď máme brát prostě audio techniku, teda ne audio, tu máme právě videotechniku. A jako, OK. Co z toho jsme se naučili? Nic. Tiskárny. Trošku. Tak, už mám všechno z motorky pobraný. Jo, jako pohra. Tak displeje umíme už z elektroniky, tak displeje jsou OK. No, jsem na tu maturitu sedavej. Jak to bude? To já taky potom. Doufám, že udáme. Jo, taky budete mít se stehnem takovou tu, on tomu říká tandemová výuka. Nevím proč. Nám něco říká o tom, že nás do toho ještě zatáhne, že budem jakoby po dvou skupinách a že budem třeba dělat něco jako ozvučení pro nějakou výzkoušku a pak nějaký studiový ozvučení pro nahrávání něčeho si, já nevím. Že to prostě je nějaká blbost zas. Pro školství. Nic takového mi ještě neříkal, nebo nám neříkal, nebo no. Jestli to říkal dneska, tak jsem chyběl. Říkal to už jako aj tento týden prostě od začátku a furt o tom valí. Dobrý kámo, nějaký pěkný lampy, tak se dají to. Vycraftit docela snadně. Tak co, postoupil jsi? Měl se ti ten bike. Nice.